vás všechny uvítat na dnešním pochodu proti rasismu a proti neonacismu. Důvod tohoto pochodu je rozkvětající rasismus a neonacismus v České republice. V poslední době je rasistických a nacistických akcí mnohem víc než antifašistických a je potřeba proti tomu něco dělat. Je potřeba, aby si to média a veřejnost všimly a musíme proti tomu dělat hodně, protože veřejnost a vláda si toho nevšímá a není to pro ně aktuální. Já děkuju, že jste přišli, když tady mělo být víc lidí. Ale děkuju, že tady jste alespoň vy a že jste přišli podpořit boj proti rasismu a proti neonacismu v České republice. Lačo živé stumenge romale. Znamená český dobrý den a malé přátelé. Jmenuji se Jan Horvát a bydlím v Janově, v ghettu, kde jsem na vlastní kůži s rodinou prožil to, co nikomu nepřeji. Nepřeji žádnému nepříteli, nemám žádného nepřítele a nepřeji to. A přeji náckům bejt v kůži cikána nebo Roma 24 hodin. Potom by pochopili. A dovolte mi jako básníku romského lidu pár slov na památku těch, které nacismus před 65 lety s našimi bratry Židy a dalšími národy chtěl zničit. Meriben, lety. Zde v lese tmavém, studeném, jen vysoká tráva roste. Slavík, Čiriklóro, Miriklóro, svou žalostnou píseň cvrliká. Tak tady spí malé děti, holátka nevinná. Ďáblové v lidské kůži je o život připravili. Hnůj, smrad a prasata, jak hlady kňučí, naše žaludky sytí. Přece žijeme, abychom jedli. Jsem-li člověkem, prokaž mi úctu. Jsem-li psem, zavaž mě k boudě, říká staré romské přísloví. Manušale, lidé, kam se poděla naše úcta, láska k bližnímu svému? Vždyť i ten del to vše vidí, stvořitel černého, bílého, žlutýho. Čajori romani, kermange agori. Dívenko cikánská, rozdělej mi ohníček, nemalý, nevelký, líbám tvou dušičku, čára v trivoďori. Při svitu luny, housličky, hraj gejzo, tu naši cigánskou, pro všechny lidičky, bandurskou. Pojď, bratře Čechu, Žide, Moraváku, Slováku, pojď, zanotujem si trochu, společně, jeketane, všichni ruce si podejme, s láskou a respektem se k sobě chovejme a společnou cestu hledejme. A čen devle haromale. Ten pochod je zároveň taky na počest padlým Židům za druhé světové války a na počest padlým českým partizánům za druhé světové války a vlastencům. Tento pochod je 4. února z důvodu toho, že 4. února mezi říšským protektorem Reinhardem Heydrichem a Adolfem Hitlerem se ukončila taková nepsaná dohoda o tom, že celý Česko, protektorát Čechy a Morava měli být středem německé třetí říše. Češi, kteří stáli za poněmčení, se měli poněmčit, ostatní měli být vyhraní na východ a nebo vyvraždění, to platí o všech českých Židech. A jestli nějaký holý hlavy řvou, že jsou vlastenci a hajlujou v ulicích, tak to opravdu nejsou žádní vlastenci. To jsou nacisti, kteří v České republice nemají co dělat. Bojujeme proti nim radikálně, nekompromisně a bojovně! Děkuju za účast, poprosím, abyste nevyvolávali zbytečný rozbroje s policisty, abyste se chovali v pohodě, aby ten pochod dopadl tak, jak má dopadnout. A kdyby se nějaký neonacisti pokusili dostat k pochodu, jakože se s tím i počítá, ale určitě jich nebude mnoho, protože nejsou zas tak moc organizovaní, ale kdyby se pokusili dostat k pochodu, nebo nevytvářejte s nimi zbytečné rozbroje, ovšem pokud by vás napadli, je určitě nutné se bránit, ale to si myslím, že všechno pořeší policie. Pokud ne,
tak je nutné určitě se bránit. Dále vás poprosím, až budete odcházet z pochodu právnické fakulty, abyste se drželi ve větších skupinkách, protože je možné, že neonacisté si najdou osamocené jedince, které určitě budou chtít napadnout, pokud se nějaký objeví. Děkuji vám, že jste tady a můžeme vyrazit. Prosím vás, abyste vzali tyto transparenty, dali je dopředu pochodu a vyrazili touto ulicí. Děkuji. Takže organizujeme tento pochod z důvodu toho, že v České republice se poslední dobou rozvíjí rasismus a neonacismus velkým krokem a veřejnost na to nedbá a není to pro ně aktuální a vláda s tím nic nedělá, ačkoliv se snaží zrušit dělnickou stranu, ale když ji zruší, tak dělnická strana si udělá novou a Hnácku tady bude prát stejně. Důvod je neonacismus a rasismus, který se tady rozvíjí a dělají více akcí než antifašisté a to se nám nelíbí. Pořádá to iniciativa Facebook proti rasové zaujatosti. Vlastně je to taky vzpomínka na oběti druhé světové války, na padlí Židy v koncentračních táborech, na padlí Čechy. A proč je to 4. února, tak to je datum, kdy vlastně byla taková nepsaná dohoda mezi Reinhardem Heydrichem, říšským protektorem Čech a Moravy a Adolfem Hitlerem a vlastně oni ukončili vlastně takové řešení ohledně české otázky a Česko mělo být střed německé třetí říše a neměl tady být absolutně žádný Čech a vlastně ty, co stály za poněmčení, tak se měli poněmčit a ostatní Češi měli být vyhnaný na východ anebo vyvražděný. To platí o všech českých Židech, tak proto tohle datum. Díky!